V roce 2011 objevil tým švédských potápěčů na dně Baltského moře zvláštní a tajemný objekt. Je to zřícený mimozemský vesmírný koráb? Je to důkaz ztraceného města Atlantidy? Je to vstup do tajného nacistického bunkru? Nebo je to jen přírodní skalní formace? Koukejte na video dál, abyste zjistili více o Baltské mořské anomálii, jedné z nejzáhadnějších tajemství 21. století. Od nepaměti oceánské hlubiny ukrývaly tajemství, která zarážela a zajímala vědce, oceanografy, archeology i náhodné pozorovatele. Tajemný objekt v Baltském moři je jedním z nich. Dno této obrovské mrazivé plochy, ukryté mezi severní střední Evropou a skandinávským poloostrovem, je domovem jednoho z nejzajímavějších tajemství světa, vyvolávajícího vlny spekulací, debat a konspiračních teorií. Tajemství Baltské anomálie bylo poprvé objeveno v červnu 2011 týmem Ocean X, švédskými potápěči vedenými Petrem Lindenbergem a Denisem Asbergem. Na severní části Baltského moře známe jako Botnický záliv. Poprvé se projevilo jako rozmazaný sonarový obraz, který nazvali rozmazaný, ale zajímavý. Ležící více než 90 metrů pod hladinou, Baltská mořská anomálie se jeví jako kruhový objekt s přibližným průměrem 60 metrů. Jeho charakteristické rovné úhlové linie téměř připomínají Millennium Falcon ze Star Wars. Stojí v ostrém kontrastu k organické a chaotické povaze mořského dna. Ale co to je? Někteří spekulují, že by to mohl být vstup do neznámé dimenze, zřícené UFO, pozůstatek Třetí říše nebo dokonce důkaz o potopeném městě před ledovou dobou. Další otázky ohledně Baltské mořské anomálie zůstávají. Je to pouze geologická kuriozita nebo něco záhadnějšího? Možná to slouží k tomu, aby bohatí turisté sestoupili do hlubin a sami si to prohlédli? Podivný objekt ve vodách Baltského moře je tím, který od roku 2011 ponechává svět zmateným. Pojďme si teď popovídat podrobněji o této fascinující podvodní záhadě. Slovníková definice slova anomálie zní něco, co odchyluje od toho, co je standardní, normální nebo očekávané. Tajemství objektu v Baltském moři určitě spadá do této kategorie. Jakmile švédský potápěčský tým vyplul na vzduch, bulvární noviny navrhly, že jde o potopené UFO. Bokový sonar používaný Lindenbergem a Asbergem zachytil obraz, ale nebylo zdaleka jasné, co z této skenovací technologie udělat. Novinové příběhy z té doby také uváděly, že tým zaznamenal elektrické rušení a poruchy zařízení v blízkosti anomálie. Je to jen pohodlný příběh na vzbuzení zájmu, nebo je tu něco zajímavějšího? Někteří vědci naznačují, že Baltská mořská anomálie může být skalním výstupkem vytvořeným ledovým pohybem, sedimentem od rybářského traulu nebo velkým hejnem ryb. Charles Paul, vědec z Monterey Bay Aquarium Research Institute, řekl, že příběh je zajímavý a záhadný, ale zbytečný. Přestože kvůli svému trvajícímu a nerozluštěnému charakteru vyvolalo Baltské tajemství několik teorií během let. Odborníci včetně geologů, vědců, mořských archeologů a dokonce planetárních geomorfologů se obecně shodují, že Baltský mořský objekt je přirozeným jevem, i když má zdánlivě lidský původ. Teorie zahrnují přírodní skalní formaci známou jako drumlin, vytvořenou ledovými pohyby. Může být tvořena pískovcem nebo může být tvořena bazaltem. Horninou vytvořenou stuhnutou lávou v důsledku podmořské sopečné činnosti. Může také jít o morénu, což je hromada skal a sedimentů, kterou ledovec odkládá, čímž vytváří hřebeny na svých okrajích. Jak se ledovce pohybují a později ustupují, zanechávají za sebou tyto nahromaděné materiály, formující místní geografii.
Někteří spekulativně tvrdí, že baltská mořská anomálie by mohla být pozůstatkem starobylé civilizace, možná potopeným památníkem, chrámem nebo jiným lidsky vytvořeným objektem. Vzhledem k poloze baltské mořské anomálie existuje spekulace, že by to mohlo souviset s druhou světovou válkou. Možná potopeným německým protiponorkovým zařízením, věží bitevní lodě, skrytou nacistickou zbraní, vstupem do tajného bunkru nebo dokonce sestřeleným letadlem. Baltské moře bylo v průběhu války významným divadlem námořních operací a bylo zde nalezeno několik objektů z tohoto období. Jedna z neobvyklých teorií zase tvrdí, že baltská anomálie by mohla být zříceným UFO. Někteří věřící poukazují na neobvyklý tvar, hlášené elektrické poruchy v jeho blízkosti a vnímaný nedostatek uspokojivé přirozené vysvětlení jako důkaz jeho mimozemského původu. Někteří ji dokonce přezdívají jako Rooseveltův oceán. Záhadu okolo podivného objektu v baltských vodách ještě více zvětšuje vzácnost autentických obrazů. Pozoruhodně jediný dostupný původní obrázek je sonarový sken, nízkého rozlišení, zachycený během jeho objevu. Všechny následné obrázky, které kolují v médiích a online fórech, jsou buď vylepšené verze počítačem generované interpretace nebo umělecké stváření založené na této počáteční skenovací technologii. Tato nedostatečnost skutečných, vysoce kvalitních obrazů přivedla mnoho vědců k tomu, aby přistupovali k baltské mořské anomálii s určitým stupněm opatrnosti. Baltský mořský objekt s enigmatickým původem a omezeným důkazem zůstává jednou z podnětných tajemství oceánu. Zatímco teorie od přirozených geologických formací po mimozemské artefakty kolují, pravda zůstává neuchopitelná.